Amigos, zdravím vás, kteří u dalšího Let's Play ze hry Zrada, Jimmyho Vendetta, a toto je několikátý díl. V minulém díle nevím, co jsme dělali, protože ten minulý díl byl hrozně dávno natočený a já jsem rád, že jsme opět u této hry a jsem rád, že ji opět natáčím, protože už mi to tak trošku i chybělo. Tato hra, protože už to bylo vydané opravdu dávno. Jasně, klasicky u Jimmyho Vendetta se mi to prostě schazuje na lištu tím, že přepínám na druhý monitor. Klasika. Dobře, necháme to být a zabijeme tady tohle cápka a bum, a je po tobě. Tak. A my nechceme jeho auto, my chceme svoje auto. Takže já si tady vezmu moje auto, ale jaký? Tohle to ne, tohle taky ne. Taky ne. Nějaký hezký auto by to chtělo. Tohle to si dáme, to není vytuněný, to je jakoby klasický. Jakože to není vytuněný, takhle jsem to myslel. Uhni, tak. A kam pojedeme, to je taky docela otázka. No, mohli bychom samozřejmě na nějakou misi a půjdeme na nějakou misi. Půjdeme na misi Dobré slovo. Takže musíme tady doprava, tak se vydáme na misi a budem doufat, že to nebude úplně nějaká přestřelka, i když ta mise má jakoby v logu, tý mise jsou dvě zbraně, takže možná i jo, ale já si myslím, že to nebude zas tak horký a myslím si teda doufám spíše, že nám budou stačit ty náboje, co máme. A že nebudem litovat toho, že jsme si nešli nakoupit náboje a zbraně a tak dále. No, necháme to být, už dneska se nebudu rozčilovat nad tím, pokud to mě někdo nabourá. Tohle to necháme být a já doufám, že se to už víckrát nebude opakovat. Tak. Tady projedu mezi těmito dvěmi auty. Tak, tady projedu kolem policajtu a sakra. Dobře, tak jsem chtěl zpomalit, ale moc mi to nevyšlo, tak si to tady vybrzdím, zadriftuju teda spíš takhle. Uhněte fréři, uhni fréře, tak. Krásně, vystoupím, oni myslím si, že jdu zaplatit, ale nejdu, já dám zobrazit misi. Dobré slovo. Nelegální prodej cigaret a zbraní Gravinovi vydává balík. Jemu fuk, co jeho díleři prodávají nebo komu, klidně i dětem. Najdi všechny pouliční prodejce a vysvětlí, že by měli být trochu zodpovědnější, ale nestřílej, drž se toho, co říkáš. Zmať pouliční prodavače, nezastřeli. OK, nemám je zastřelovat. Tak já nebudu střílet a budu jim jenom vyhrožovat. A mlátit je, jak tak čtu. Tak, doufám, že jich tam nebude moc, protože jestli jich tam bude moc, tak já to nezvládnu a podělám to, takhle to řeknu. No, nesmíme střílet, to je trošičku problém, ale no co, uvidíme, jak se to podaří. Tak, frére, co ty si myslíš, že tady děláš? Tak, kámo, já ti dám co pro to, protože ty tady nemáš co prodávat dětem, chápeš to, že to jsou prostě jen děti, ty jsi byl taky dítě, taky ti nikdo neprodával cigarety, už mě zmlať. Dělej, tak. Zkusil jsi to, kámo, zkusil jsi to. Ale, ne, nešťastně jako bys to zkusil, prostě nepovedeně spíš, takhle nepovedeně jsi to zkusil. Tak nemáme ho opět zastřelit, zmlať dalšího prodavače, jasně? Tak, jo. Takže ho jdeme zmlátit a doufám, že to bude stát za to a doufám, že to nebude žádný jenom pošťuchováníčko. Tak, tady si zaparkujeme hezky pěkně, jako kdyby to někdo neměl poznat. Tak, i když jsem to možná mohl obět, protože tam je koukám silnice, ale to vůbec nevadí. Nebudeme se dneska rozčovat, dneska budeme v klidu. Tak, ahoj kámo. Jo, ty, jako ty už o mě víš, jo, ty už jste na mě takhle nalítnul. No, tak ty si myslíš, jakože tě nedokážu zabít, nebo zmlátit, jo? Tak to si jenom myslíš. Ne, myslíš, ale myslíš. Tak, kop, zblízká do hlavičky a je po tobě. Zavej posledního gangstra, jo, to jsou gangstrové, jo, aha. No, tak dneska jsou gangstrové jiný, že jo, než byli tehdy, ale tak to vůbec nevadí. Když si pořád třetí chlap ví, že pro něj jdeš. To už věděl tenhle, kámo. To už věděl tenhle, tak co mi tady kecáš? Jasně. On to už ví, takže já tady zaparkuju. Nechám si otevřený ty dveře, pro jistotu. Známe to. Tak, tady tam zaběhnu. Jak je daleko, sakra. Je, pardon, omlouvám se vám, to nebylo v plánu. Psal mi totiž fanoušek před natáčením, jestli bude nový díl Mafii 2. Tak jsem mu řekl, že ano.
Tak, oh, sakra. Vždyť jste říkali, že nemám střílet, tak oni taky ne, ne. Ty jsi mi trošku vlezl do rány, upřímně. Ne. Jasně, tak to bylo. Tak to je vyřešený potom, to je jasný. To je v klidu. No ale tak to bylo parádní. To byla parádní akce, že to trošku natočím, já se omlouvám. Takhle bych to mohl natočit nechat. Já se omlouvám, ale nevšiml jsem si toho, že to je takhle blbě namířený. No ale tak to byla parádní akce, to musíte uznat, že prostě tohle se povedlo. Tohle to byla krása, to bylo čistě profesionální. On tam prostě se to snažil předjíst, ale nějak se mu to moc nepovedlo. No co, no, tak ne, každý je dokonalý, nikdo není dokonalý, teda spíš takhle. Tak. O, zpomalíme trošku, ať to, no dobře, tak jsme to sundali trošku tvrději, než jsem chtěl. Svítí nám jenom jedno světlo, dobré, to ničemu nevadí. Tak, ahoj babi. No, ty ještě nejsi babička, doufám teda, jestli jo, tak jsi na tom docela špatně. Co dostáváme? Céčko? Za co? Za co, kámo, jako za to, že jsem je všechny nezabil do hlavy. $60, jako vážně. Ach jo, no dobře. Tak, i prodavači zbraní mají víc než já. Tak, problémy s benzínem. Krádež auta, krádež pohřební auta, něco na so. Študartu nebo něco takovýho, nevím, fakt nevím. Já se napiju, se omlouvám. Tak, jsme tu zpět. A jedeme si teda pro tu misi, vyzvednout tu misi. Krádež auta s něco na so. Krádež auta něco na so. To je v pohodě, ne? To je dobré, to si myslím, že je chválihodný vysvětlení, co budem krást. No a to byl krásný driftík, musím říct. Mont & Blade Warband. Nevím, co to je. Oh, sakra, nevím, co to je za hru. Ale hraje tady fanoušek. Tak. Doufám, že to nepůjde moc přečíst. Krádež pohřebního auta. Schubertu, jasně. Zrovna mi někdo volal a ptal se na pohřebák Schubert. Prý mu ani nevadí, jestli je trochu používaný. Radši se na nic neptat. Většinou je najdeš u kostel. Ukradni pohřebářský Schubert a dovez ho do garáže. Dobře. A sakra, já jsem měl dát ale enter na escape. Se dal omylem escape, ale to vůbec nevadí, to ničemu nevadí, i tak jsme to zvládli v pohodě. Tak, zacouváme si a jedeme pro auto. Jo, není to daleko, tak je to v klidu, je to v klidu. Tak, koukám, že tady, doufám, že tady bude, nevadí, že jsem takhle zajedu na dvor kostela. To někomu určitě, a sakra, vadit nebude. No, říkal, že mu nevadí, že je používaný, tak já to klidně nebourám to auto. Nemá to říkat, promiň kámo, ale bohužel. Tak, jasně, přidržením, musíme odemknout, no tak to má speciální, to je dobře vybavený zámek, to je speciální zámek prostě jenom pro pohřební auta. To je dobrý zámek, musím říct. Ale zakráde, že auta jsou vždycky větší many, ne? Doufám teda. A tak dobrý. Ježíš, ale to je rychlost. No ježíš, a já mám dojet až tam nahoru. S tímhle kámo, s takovýmhle vrakem. A to mám stihnout, to je do toho časového limitu. No tak to teda nevím, to se to auto asi vytuním, nebo nevím. Jaj, to je rychlost, kámo. No tak dobrý, no, tak to je fakt úžasný. Tak to vám teda vřele děkuji, že jste mi takhle poskytli to krásně. Myslím, že to je profesionálně vytuněný auto. Myslím, že to je fakt vytuněný auto, prostě to má nejvyšší výkon, jaký jsem kdy viděl. Nevadí mu, že je používaný. Jaký jsem kdy viděl. Myslím si, že to je prostě auto nejvyšší třídy. Auto lepší než Ferrari, auto lepší než Porsche prostě. To je lepší než Mustang normálně. Jo. No s tím autem, jako už chápu, proč je pohřební. Oni totiž jede tak pomalu, že oni nechtějí, aby se jim ta mrtvá vysypala. Ne, vysypala, ale spíš, aby se jim otevřel, nechtěj, aby se jim otevřeli dveře od kufru a aby se jim to nějak poškodilo. Já mám jít s tím tunelem, to se mi nelíbí, ale je to nejkratší, no, tak jo. Tak teda pojedu tím tunelem, no, co se dá dělat. Bohužel mi to takhle nabízí jako nejkratší cestu, já bych teda zvolil asi možná, že by to byla i rychlejší cesta, ale to vůbec nevadí.
Nemusíme to sice dodržovat, ale já to chci dodržovat, i když to občas nedodržujeme, třeba jako teď, že jo, neměli jsme je před centrávník, to mi tomu nepsali. Doufám, že nezabočuješ, jo, zabočuješ, ale na druhou stranu, tak je to dobrý. Jsem tě říct, že doufám, že nezabočuješ doprava, ale nějak jsem toho nedořekl. Ale to nevadí, to už je za mnou. No jo, on to dokonce vytáhne na 80, kámo, tak to už je něco jiného. To už je vyšší level, to už je dokonce lepší než nějaký letouny. No ty bláno, už jsme zase pod 70. No, tak asi trošku skok bude. Wow, to se auto umí skákat. Ale no, tak on mi tam vjel, tohle to není fér. Tyhle, oni se ani nemusí snažit, oni můžou jít podle předpisů a stejně k mě dohoněj. Prostě to z toho auto jede pomalejš, než je dovolená ta povolená rychlost. Maximální rychlost teda spíš. No ty kráso, normálně tohle, já si to auto někde vezmu a normálně si ho vytuním, kámo. To bychom mohli, ale. To bychom mohli, to je dobrý nápad. Já to potom zkusím zajet. Ježiš, nic, nepronásledujete, teď už koukejte, hele, jo. Já i tohle jsem neměl dělat, tohle jsem neměl dělat, teď musím zdrát, nebo takhle. No, vidíte to, já to vyřešil jinak. Cčko, zase Cčko, za co? Protože to auto poškození, kdyby nevadilo, že bude používaný. 2750 a teď se ještě vydělá menší obnos. A sakra. A dobrý. On říkal, že má víc nábojů, jenže to neznamená, že hned vyhraješ, když máš víc nábojů. Náboje nejsou faktor výhry. O sakra, byť. Dobrý. Jsem ti říct, že bych to měl skrýt, ale to prostě neznamená, že vyhraješ, kámo, když máš náboje. Prostě náboje nejsou všechno, víš co? No, to je ono. Děláte si srandu. Jo. Jaký pitomec tady zautočil na podlu? Potvrzuju. What the fuck? Teď to je úplně nesmyslná věta. Jaký pitomec? Prostě on se ptá, jaký pitomec? Prostě to je otázka, jaký pitomec zautočil na podlu? A on řekne, potvrzuji. What the fuck? O sakra. Dobrý, v klidu, kámo, zvládli jsme to. Ale krásně jsme to zvládli. Fuck, krásně. No, teď, mlíkárna tam byla. Myslím, že ji tady v tom ještě nemáme, že ne? Sorry, kámo. Promiň, no tak teď si mlíkárnu moc asi nevezmu. Protože... Jo, jsem jistý nějak ztrutil, Jo, dobrý, tak nic. No, tak dobře, tak pojedeme tudy. Oni tam narazili určitě, sakra, oni nenarazili. A teď narazím já, dobrý, nenarazím. Jo, oni narazili, tak je to v klidu. Necháme je naražený. A uražený. A sakra. Dobrý, v pohodě, neřeš to. Tak, ale já bych docela teď rád se podíval, jak to vypadá s tím pohřebákem, že bychom si opravdu vytlnili. To by bylo, si myslím, že více než fajn, tak já se ho pokusím najít. Měli bychom ale spíš jet asi tím tunelem, co? Který jsme přijeli, abychom tam trefili, protože já si fakt nepamatuju, kde to bylo vůbec, ale... Když možná bychom mohli zkusit... Já vím, že to bude trošičku komplikovanější, ale kradeš pohřební auta, no to bylo někde tady, myslím. Tak já tam zajedu tam a uvidíme, jestli se nám to podaří najít podle toho, jakou trasu jsme jeli, jakože jestli si na to vzpomenu, jakou trasu jsem jel. Tak, uvidíme, třeba tam trefím dobře a nakonec to dopadne tak, že se to auto vážně vytoní. To by bylo víc než fajn, to by bylo velice fajn totiž. Tak, uhni, kámo, jej, promiň. Zabití vozidlem? Je to byl asi nějaký Gangstaniga, počkat, já možná už vím, kde to, tak plus minus je. Jasně, teď bych měl zabočit doprava a potom okolo toho velkého obchodního centra, ne obchodního centra, ale obchodu s těma, s oblekama. Prostě obchod s oblečením, osakáma. Sakáma? Já jsem chtěl říct sakra kámo, ne sakáma. To nevadí, to vůbec ničemu nevadí. Ale já si tady vezmu rovno i prachy, já vím, že mě pro nás tady policajti, ale tak co, nobody cares. Sorry kámo, promiň, ježiš, já jsem se všeho zajedu, ach jo, to je škoda. Tak, já si tady vezmu dovnitř, jo, teď budu ale pro nás tady za vraždu. Sorry kámo. Já jsem potřeboval, prostě znáte to. Ježiši, nech mě bejt. Ty mě taky nech bejt, prosím tě, tak. V
klidu, hele, nikdo o mě neví, tak, a je to v pohodě. A nic se tady už nemusí řešit, ne, páni policajti? Páni policajti, myslím si, že toto byl v pořádku zákrok a že jste to zvládli excelentně. Myslím, že jste toto zvládli excelentně, tuto akci, a myslím si, že by vás měli povýšit za to, jak jste dobří policajti. Tak to si vás vážím. Dokonce. Tak, já tady teda, myslím, že to bylo tudy teda. Tudy jsem jel určitě. Potom tady, okolo toho velkého obchodu s oblečením, tady doleva. Tak, a potom doprava, tuším. Já doufám, že to pamatuju dobře. Tak, potom tady někde doprava. Myslím. Doufám. Nebo rovně, teď nevím. Ne, tudy, kámo, tudy. Rovně. No, a teď kudy, počkat. To bylo, kde to bylo? Hele, minikárna, to teď nechci, teď chci pohřebáka. Tamhle možná? Je to možný? Mohlo to být tady, ne? O, tady máme kostel, no nejsem já úžasný. No, teď ještě jestli tam bude pohřební auto, že? No, ono tam není, kámo. Ono tam bylo extra zaparkovaný pro mě, ale tak to je podsta. No počkat, tak. A jakože nějaký jiný tady není, třeba tady v okolí. Ne, v pohodě, já tady jenom tak projíždím na hřbitově, to nic není, že? Autem, že jo, samozřejmě, jak jinak. No tady fakt není, kámo. Dobře, tak my asi jinde neseženeme, ale. Tak proč jsem si sakra nevzal tu mlíkárnu? Proč jsem si nevzal tu mlíkárnu? Natáčíš. A no, jsem mi fanoušek, jestli natáčím. Ano, natáčím. Assassin 12326. Dobrý jméno. 12326, natáčím, ano. Tak, ale tamhle je pohřební auto, kámo. No, tak to je náhoda. Ne, pojď sem. To je úplně to samé, co jsem měl já, ne. No, tak to byl trošku neprofesionální drifty z ohledu toho, nebo prostě, že jsem to trošku nedal. Tak, kámo, zastav, díky. Říkám ti, zastav, díky. Ještě poděkuju a ty prostě jedeš dál, prostě nezájem. Policení auto, tak to je trošku horší. No, já tě hodlám zabít, no, proto jsem ti ukradl auto. To je docela logický, si myslím. Logický a navazuje to. A dává to smysl. Tak, potřeboval bych tady někudy projet k tomu, k té tunírně. Dobrý, nabourejte si, já pojedu tudy. Protože oni určitě neznají tu cestu, já teda taky ne, upřímně. Ne, oni jdou za mnou, sakra. No jenže já se jich musím zbavit, že jo, než pojedu ty tunírny. Jaj. Tak jak to vyřešíme? No. Vyřešíme to jednoduše. Ale ještě nevím jak, ještě si to musím rozmyslet. Já to nemůžu co vlastně teda. Zbav se policajtu. Au, sakra. Já počkám, až oni vystoupí, jasně, já počkám, až oni vystoupí. Tak vystup si. Dobrý, vystoupili jste si a já jedu dál, kámo. Tak, a pojedu tudy. Trošku to objedu, jestli vám to nevadí, teda oni pořád běží za mnou, prostě. Magoři. Nepochopíte prostě policajti v mafii. A tady, jo, tady se nedá projet. Jo, tady ten plot rychle opravili docela, musím říct. To tleskám. Když teď nemůžu tleskat, protože teď řídím a... Ale to si myslím, že vůbec nevadí. Tak, právě jsem jim urval skoro dveře. Ale dobrý, už jsme se zbavili policajtů. Tak je to v klidu, tak já si vytuním pohřební auto. Doufám, že tam není nějaký zesnulý občan. Ne, to myslím jako vážně. Tak, ty krásno, to je libová. A škoda, že tady není na výběr jakože matná nebo ta normální prostě. Prostě matná nebo normální. Že by černý pohřební auto? Ne, dáme si nějakou veselou. Jenže tady se to nedá kombinovat jen na nic. Co by se tak hodilo na auto? Já tam nechám tu bílou, ale to kašlu. Tak, přemalování auta to nechci, změnit značky to chci, samozřejmě. No já vím, že není žádný problém, už ti to říkám po 150. že kdyby byl problém, tak za toho nechodím, sakra. Když není problém, tak jdu za tebou, jako já nechápu, co na to pořád... Co řešíš? Prostě není problém, v pohodě. Proto chodím za tebou, sakra. Kdyby byl problém, tak chodím za někým jiným, ale on není, tak proto chodím za tebou, kámo. Já vím, že jsi naskriptovaný a máš to prostě takhle to.
randomní hlášky. Ale potřebuješ nový kola? Tak si vyber, kámo. Vybírám si právě, a už jsem koupil. Jo, nemáš za co. Tak, já se napiju. Tak, pardon, omlouvám se vám. Taky jste viděli to lepší pohřební auto jako já. Tam bylo lepší pohřební auto než mám já. A to je nefér pěkně. Protože ono měl, o, přesně tohle sto. Přesně tohle, kámo. Ahoj, ne, co děláš, co děláš, co děláš, kam jdeš, kam jdeš? Proč ty máš jakoby dvě barvy na sobě? Ty nejsi teď pohřební auto. Ty jsi falešný pohřební auto. No tak pojď, vystup si. Vystup si, tohle to není možný ani. Tohle to auto bych mohl slistovat, ale. No, jako je riziko, že potom žádný pohřební auto další nepotkám, takže to radši nebudu nějak vymýšlet. Ale další, sakra, tady jich je nějak moc. Radši to nebudu nějak vymýšlet a radši se tam zajdu rovnou. Já vím, že teď jsem utratil prostě několik a teď to utratím znova, ale bohužel. Právě toto nepotřebuju, základní tunik potřebuju. Ty krása, ty rohy. No, takže si dáme, myslím, že by se hodilo ledově bílá a k tomu červená. Nebo v obráceně, tady by byla ledově bílá. Počkat, takhle, takhle by tam, než tam najedu taky, tak. A že by tady dole byla červená. Nedělej, že to lakuješ. Takhle je to lepší, si myslím. Takhle. Tak. Teda aspoň mě se to takhle líbí víc upřímně. Žádný problém. Kámo, už prosím tě. Mohli by ho naskriptovat nějaký jinak, prosím vás. Prostě pořád bude říkat žádný problém. Ne, samozřejmě, jako, a to musím ze srandy, já se jenom dělám srandu. Just joking, man. Tak. Oh. No, to jsem možná stoplo nahrání foťáku, jenže já s tím nejsem úplně na 100% jistý. Tak já ho restartnu sám. Tak, dobře, už by to mělo znova nahrávat. Já jsem ho asi teda restart... Sakra, kam jedu? já jsem chtěl napsat prostě jsem tam chtěl napsat víc jíček, než tam je. Zase jsem to přejel, sakra. No, radši jsem ten foťák restartnu sám, než abych si potom nevšimnul toho, že ten foťák... nebyl, jakože se stopnul, že bych si toho nevšiml a potom by třeba bylo bez webky, tak jsem ho radši restartnul sám. Ale doufám, že to vydrží do konce dílu, ale mělo by. Tak, ale tohle to si myslím, že je fakt hezčí takhle s těma dvouma barvama. Tam nám ještě zůstalo to moje. A myslím, že bychom si teď mohli jet pro rekord, ne, na tomhle autě. Takže pojedeme kam? Pojedeme opět na ten náš krásný most. Krásný, vysněný, no vysněný ne, ale prostě krásný most. A mlíkárna, kámo. To je tady nějak často, ne? Možná jedu špatně, ale to vůbec nevadí. Já se tam pokusím dojezt bez navigace. A myslím, že bych to dal, já si myslím, že to dám. Jo, už vím kudy. Tudy nepojedu, protože tam riskuju. A mohl bych to zkusit. Jaj, tady jsem, no tak to jsem si vůbec nepomohl, kámo. Ani trošku. No vůbec, kámo. Ale možná trošku. Ani trošku, vůbec kam. No možná trošku. Uhni. Ne, nic tam nejede, že ne, dobrý, nic tam nejede, nic dobrý, v klidu. Tak. Ale jo, pomohl jsem si. Musím říct, že jsem si trošku pomohl. Asi o dvě zatáčky nebo o jednu. Což je samozřejmě lepší, že jo. Pomoc je to nějaká malá pomoc, je taky pomoc. Sorry, ne, dobrý, v klidu. Tak já se dám Elko takhle ve městě. Samozřejmě potom na tom mostě si dávat oko nebudu, ale tak to tam rozkalíme. Vždyť je to jedno, stejně bych se časem... Titania? Nemá to být spíš Titanic? Já vím, že nechtěli si platit práva, ne, takhle to asi nebude, ale prostě asi nevím. Nevím, proč tam nejde Titanic třeba, ale Titania. Netuším. Sweet Vision. Jo, jinak kdyby vám to nedostal, tak tady čtu ty názvy těch... Nevím, prostě to, co tady je napsaný. Arkád. Ale to jsou arkády, ne, ty jsou v Praze, kámo. Jsou někde v New Yorku, nebo kde se to odehrává, tohle se děj. Myslím, že to je v New Yorku, že jo, tohle to. V New Yorku v nějakých 60. letech? Ne, 70. Nevím. Teď upřímně nevím, sakra, kudy jedu. Ale jo, jedu v podstatě dobře. Teď upřímně nevím, jak je toto. V jakých letech se tohle odehrává, tohle se děj. A upřímně ani nevím, jestli je to v New Yorku, ale myslím si, že na 98% si myslím, že to je New York. Ale sakra ten čas nespomenu, nebo spíš ty léta. Abych to, já to střihnu tudy na tu kašlu. Přece se tady nebudu nějak promenádovat zbytečně. A sakra, ono to je pořád zavřený, já tak nic tam, dobře.
Jsem si chtěl vzít prachy, jsem si chtěl vzít výplatu, no tak. Bohužel ne. Tak jo, takže pojedeme na tenhle most. A uvidíme, jak se nám bude dařit v tom rekordu. Tak, ale myslím, že... A sakra, já jsem to auto škrtnul. No, nevadí. No a mohli bychom z něj vytáhnout aspoň tak těch 120, 110, ne? Jakože na tom tachometru. Když tam toho jsme vytáhli, těch plus minus 80. No, to bychom teoreticky mohli. Jako nejsem si s tím úplně 100% jistý, ale teoreticky bychom mohli. Tak, kam? Co ty tady děláš? Ale prosím tě, nepovídej. Nech to, jo? Nech to. Nech to. Neblázni, kam. Proč jede maximálně ani ne 90? To jako má omezovač rychlosti v tom, jako v základní výbavě, nebo co? Jakože ho nemusí mít za play a jako by má ho pořád, nebo jako proč jede tak málo? Neříkejte mi, že to auto je fakt tak málo výkonný. To se schválně potom podívám na ty rekordy. Jde spíš na tu největší dosaženou rychlost to, s tímto autem, co jsme najeli. Tak. No. Jakože fakt to vypadá tak, že to auto je pomalý, sakra. Hodně pomalý. Myslel jsem si, že bude rychlejší. Uhni. No, hodně rychlejší jsem si myslel, že bude. No, tak tohle s to auto nemám zrovna teď moc v lásce. To bych chtěl něco na spravení. Myslím si, že bychom si mohli vzít nějaký lepší auto, co tam máme a projet se s ním trošku, co? To bychom trošičku možná i mohli. Ale počkat, ne, to bychom nemohli. To až když tak příští díl na spravení chuti. Já, dobré, dobré, ne, nechoď tam holka. Tak, dobrý, v klidu, tak, dobrý, tak, v pohodě. Dejchej, zhluboka. Tak. No, tady to zaparkujem. A ne, tyhle, tak já jsem si chtěl říct zrovna, že jsem celou jízdu prostě jel bez toho, aniž bych naboural. A na konci nabourám, pecka. Tak, jo, otevří garáže Ečko, aha. No fakt, že jo, kámo, jenom 142. No, jenom jako, no to je docela dost, ale... Ale na ty auto, co tady máme, to není moc. S tímhle nemáme rekord! S tímhle nemáme rekord! What the... No tak to musíme. To se vám omlouvám, ale s tímhle prostě musíme dát rekord, to je povinnost. Vždyť to je sakra auto prostě, to auto s velkým A. No, když to vypadá jako čár, ale... Dobře. Neříkej mi, že se potom to umřela. Jo, tak asi jo. Tak jsem asi nějak špatně... O, sakra. No, ono to je to auto trošku neovladatelný. Ale jakože po minutě, co s ním jedu, najelo víc než tamto. Tak to je docela dobrý, no. Než pohřební auto. Samozřejmě jako pohřební auta nejsou na to, aby jela nějakou největší rychlostí na světě, jo, ale jako mohli jsme z něj vytáhnout aspoň něco, že jo. To prostě mi neříkejte, že... No, nebudu to řešit radši. Tak, ale to aspoň jede už slušně. To se jde víc než slušně, kámo. No, ještě trošku to tam pošteluj, pojď, dobrý, to už víc nedá. A stejně bych to nestihnul ubrzdit. O sakra, ne, dobrý, v klidu. Tak. A jedeme opět zpátky a pak se vezmeme ještě to jedno, protože sakra s těmhle autama musím mít rekord a jestli s nima nebudu mít rekord, tak toho budu litovat. Zatím jsem se prostě jistý. Tak, ukaž se mašinko, pojď, ukaž se. Přesně jak říkal tady náš Jimmy, tak se ukaž. Tak, no jo, pojď. Ještě kousíček, to bys mohl dát, ne, ještě kousíček, dobře, nebudem to riskovat, ne, bum, pecka. Ale dobrý, nebylo to zase tak hrozný, tak já pojedu tudy. Tak to bylo hodně těsný. To by nám mohli dát nějaký body za near miss, ne? Jakože fakt těsný minutí. Takhle v překladu, jakoby. Tak. Hele, sorry kámo, uhni, mi všichni z cesty, prostě tady jedu já a tady vládnu já. Vládnu všem silnicím v mafii. O, sakra. O, sakra. Tak, dobrý. No to auto je fakt neovladatelný. Dali jsme rekord, o, ukažte. 186, no paráda. No, a jinak tady jsou všichni, ne? Tak já se omluvám, prostě nevím, jak se to stalo, ale spadlo mi mafie, takže se to nejspíš ani neuložilo, takže si to asi zajde v příští díle znovu. Opravdu se omluvám. Mrzí mě to, no, tak co se dá dělat, bohužel. Ještě jednou se omluvám, spadlo mi mafie, nevím, prostě nevím, co se stalo.
No nic, takže to bylo pro tento díl všechno. Doufám, že se vám na co možností líbil, i když s takovým menším failem na konci. Ještě jsem si chtěl zajet tamto auto, ale bohužel. Takže já se s vámi loučím, doufám, že se vám tento díl líbil v rámci možností. Děkuji vám, že jste to dokoukali až sem. A já se s vámi loučím. Takže komentujte, lajkujte, odebrejte, sdílejte a popřípadně mi napište nějaké rady. A tak dále. Ok, takže já se s vámi loučím. Adios.